No, tak myslím, že jsem poprvé začal točit, když mi bylo 9. A k tomu je se váže taková historka vlastně, že moji rodiče se vrátili z dovolené z Itálie a vlastně odsaď přivezli takovou mini DV kameru vlastně na kazety ještě. A začal jsem nějak jako tu kameru krást těm rodičům a vlastně oni se hodně jako zlobili na to, že vlastně jsem byl jako malý kluk a že jsem ji jako nějak neobratně vlastně používal a pak se nakonec stalo i to, že celou dovolenou, kterou si tam oni natočili, tak jsem jim vlastně smazal, protože jsem nevěděl, jak to funguje. No. A no, to byla taková zábavní moment, že jsme se všichni sešli v obýváku, že oni jdou pustit vlastně ten zájezd z Itálie a tam byly jenom moje nějaké hrátky na sídlišti, jsem točil kytky a takové věci, takže to byla celá dovolená v Itálii. Teda, když mi bylo tak nějak 12, tak jsem začal dělat můj první celovečerní amatérský film Alenka v říši divu a to bylo v roce 2010, kde byl vlastně v kinech film od Tima Burtona Alenka v říši divu a já jsem si pamatuju, že jsem seděl v tom našem jako kině a jsem na to plátno čuměl s úžasem a řekl jsem si, že tohle potřebuji natočit taky, ale po vlastním. Takže jsme se vydali s kamarádama na dvouletou cestu a 2 roky jsme vlastně točili tuhle pohádku Alenka v říši divu a během těch 2 let jsem se naučil dělat vlastně efekty, speciálně jako první green screeny a vlastně to záběrování, celek, polodetail, detail, vlastně všechny tyhle věci jsem nějak objevil. Začal jsem se věnovat jako scenografii, kostýmy jsem si sám dělal, sám jsem šil, dělal jsem si jako přesně ty rekvizity jsem si jako lepil s takovou tahnou pistolí, to moje máma by zase věděla vypravit, jak jsem mi kradl všechno a pak si našla ty věci všechny svoje zničené, protože jsem je předělával na rekvizity a tak. A pak, když jsme po 2 letech teda tu pohádku jako dokončili, tak jsme měli takovou krásnou premiéru tady u nás v kině, ve městě, ze kterého pocházím. A vlastně jsem byl hrozně překvapený, protože ten kinosál byl vlastně úplně skoro celý plný. Takže jsem byl hrozně nadšený a to byl pro mě takový veliký impuls, že tohle chci dělat a chci to dělat jakoby seriózně bych řekl, jako tenhle námět vznikl ve mně, když jsem seděl já v autobuse a řekl jsem si během té cesty, že co kdyby tady kromě živých lidí seděly figuriny, jo? Takhle jednoduše to začalo a pak jsem si jako říkal, no dobře, tak jako já bych byl tady jediný živý a tady by byly figuriny a jak by se to stalo? Víte, že jako ten scénář nebo ten námět nebo celkově ten příběh jako vznikal tou analýzou nebo vlastně vytvářením ty fabule, že co by se všechno muselo stát, aby se to stalo, aby to bylo skutečné. A jako na začátku bylo asi 20 verzí scénáře příští zastávky a nakonec teda zvítězila ta, která se natočila, protože ta se mi zdála nejschodnější a zároveň v tom fikčním světě i nejrealističtější, protože když tak můžu prozradit, že první verze byla úplně, že
ten řidič, který v tom filmu je, že žije sám a že jako měl za sebou tragickou nehodu autobusu a tímhle posttraumatickým šokem vlastně jako, že si jako léčí ten posttraumatický šok tím, že si jako nakoupil nebo sehnal někde figuriny a vytvořil si někde na poli nějaký fikční městečko s nějakýma zastávkama a dělá takový nějaký rituál, že sám jezdí, nakládá ty figuriny, vykládá ty figuriny a tak dále. Ale to mi přišlo na jednu stranu takové trošku jako nezáživní a vlastně by se mohlo zdát, že to je jenom někdo z jiného světa. A pak mě napadlo, že by bylo fajn, kdyby se o toho pána, o toho muže někdo staral, kdyby o ně někdo pečoval. A pak se tam začal jako rozvíjet ten sociální rozměr toho, že mě začalo jako napadat věci typu, že a co s lidma, kteří mají nějaký sen, ale díky svým nějakým jako indispozicím ho nelze dosáhnout, nebo jak se k tomu snu aspoň přiblížit. Tak začaly vlastně jako tyhle myšlenkové pochody, jak tenhle příběh zrealizovat, když je někdo nějak indisponovaný a když je indisponovaný, jak by to dělal sám, tak pak tam přibyla postava ty matky, která o něj pečuje a jak je možný, že mají autobus, jak je možný, že tam jsou figurny. Tyhle věci zůstaly ne úplně konkrétně popsatelné, protože jsem šel jako po tom podobenství, v podstatě ta backstory může být jakákoliv. Určitě nemohu říct, že bych měl na to nějakou metodu, protože se vlastně ani nechci snažit nějak vědomně pojmenovat, co jak dělám, protože v tom momentě si myslím, že by to byla kalkulace a ne nějaká přirozenost. A myslím si, že když se mi stane to, že bych věděl nějak pojmenovat své metody, tak myslím, že v tom momentě bych asi skončil, podle mě. Čili vždycky, i když mám nějaké tušení, co jak, tak vždycky si řeknu, že hele, vůbec se to nesnaž racionalizovat, prostě je to umění a dělej to tak, jak to cítíš, když to nevíde, tak co, nic se neděje. A ten casting s tím teda taky proces souvisí, že vždycky, když vidím nějakého zajímavého člověka nebo zajímavou bytost kdekoliv ve městě nebo někoho potkám třeba, tak já jsem normálně schopnej díky tomu člověku vymyslet film, protože si myslím, že tenhle člověk prostě potřebuje prostor. To se mi někdy stane, že mám takový pocit. Ale konkrétně u toho filmu Svině to tomu tak nebylo. Tam jsem spíše psal postavy na lidi, které jsem měl vepřed vytipované. Že nebylo to konkrétně o lidech, o kterých jsem chtěl udělat film, ale měl jsem nějakou schému, o čem by ten film jako měl samozřejmě být a kdo by v tom filmu měl vystupovat, jaké postavy. A pak jsem si jako vzpomněl, koho znám a koho bych mohl obsadit bez toho, abych musel obsazovat jako profesionální herce, že kdo by to zahrál tak, jak je. Teoreticky. Tak jo. Mám ráda dokumenty o Titaniku, čokoládové tyčinky a kočky. Chtěla jsem být malířkou, ale rozmyslela jsem si to, šla jsem na herectví, ale vyhodili mě. Nemám v rukou nic, ale přesto jsem usmívavá a přátelská. Co ty? A to jsou samé hezké věci. Ale tak to lidi na rande dělají. Nikdo ti nebude vyprávět při šánu a při svíčkách o tom, jak trpí děsivými depresemi z dětství nebo chronickou žárlivostí, anebo má problémy s důvěrou. Obecně. Přece nemůžeš člověka shrnout do pár Ale minut. můžeš. A o tom jsou celý vztahy. Ale proč já? Proč zrovna já? Teď já ani nemám co nabídnout. Protože to samé platí i o mně. Jsme si rovni. Ten předtím se mi zamlouval daleko víc. Tenhle vypadá nějak postiženě. Ještě se o něj budeš muset starat. Mami, nebuď tak zahořkla. My se s Lukášem milujeme. Já mám vlastně takové svoje soukromé pravidlo, že pokaždý, když dělám nový film, tak si řeknu, že musí být naprosto jiný než ten předtím, i když mají společný jako jazyk, nějaký třeba rukopis nebo něco, ale formálně i obsahově by měly být zcela jiné, abych, já se prostě jako by nerád opakuji a mám potřebu zkoušet nové věci, i když lezu do naprostého neznáma, ale ať se popálím třeba, jenom ať to zkusím, že jo? Tak tenhle film Dotýkání bylo
pro mě taky hodně velké neznámo, bych řekl, protože jsem se snažil vlastně to udělat co nejrealističtější, ale vlastně ne tak tvrdě, abych šel s tou kamerou z ruky a dělal to hodně jako živočišně a nějak přehnaně, ale tím, že ta téma je tak citlivá a je o dětech, tak vlastně i tu formu jsme uspůsobili tomu, že ať to není drsné, nějak jako přehnaně, jako já bych řekl možná škaredé nebo tak, ale no, aby to bylo i na ten pohled vlastně jako méně bolestivé než ta téma, jo, že ta téma je bolestivá sama o sobě a kdybychom tu tému ještě jako podtrhli nějakou drsnou kamerou z ruky a nějakým depresivním jako gradingem ještě a nevím čím, tak to by byla už podle mě jako fakt jako nekoukatelná věc pro mnoho lidí, kdyby se tam jako ukazovali nějaký jako věci, co já jsem vůbec v životě neměl v plánu nic, protože jako mě šlo mě šlo o to, abych jsme tuhle tu tému jako zprostředkovali a jako nějak jako jenom na ní poukázali. A ne ukázali, co ta téma sama o sobě obnáší ze vším všudy. Čili proto jsme tenhle film točili i jako v náznacích, že je tam vidět, že se zavřou dveře, je tam vidět nějaký jako nohy pod peřinou, ale to je všechno. Prostě je jenom na divákovi, co si pod tím vším už pak za těma dveřma představí, nebo naopak nebude chtít radši nic a si představat. Co si myslím, že dneska už se nemůže úplně stát, proto jsme ten film zasadili i do těch 80. let, protože díky absenci internetu, že jo, absenci jako tyhle jako témy a tak dále, že slovo sex bylo obrovské tabu, že jo, a vůbec už ne u dětí, čili proto jsme to zasadili do těch 80. let, aby tenhle ten příběh se vůbec mohl odehrát stát. A kdyby jsme to točili jako v roce 2020, tak myslím, že by to bylo naprosto stesné a nerealistické, protože ty děti by to už, myslím, dávno věděli. Protože i herci, se kterými jsme spolupracovali, velice talentovaní, fakt vzali svoji rolu jako hodně zodpovědně a hodně jsme se s nimi bavili o ty témě, aby jsme si byli 100% jistí, že vědí, jako do čeho jdou a že jsou si vědomí tihle tématiky. A vlastně oni sami řekli, že hele, jako my to už dávno víme. Co ty tady děláš? Kdo to je? Brach. Ty už to děláš s ní? Co to tady meleš? Vypadni domů! Cože? Ty jsi mu o nás řekl, jo? Co je? Co to děláš? Drž hubu a vypadni! Před vývoj tohohle z toho filmu vlastně doprovázely mnohé komplikace i vlastně v rovině školy a vlastně protože tyhle ty témy se lekly vlastně skoro všichni pedagogové, protože tahle ta téma je skutečně velice kontroverzní a vůbec není častá a jestli vůbec se o ní mluví, to taky těžko říct. A vlastně já jsem tedy vyvíjel scénář na katedře režie asi půl roku a pak vlastně jsme se dostali k výrobní poradě, kde vlastně byli poprvé všichni jako pedagogové odpovědní za výrobu filmu poprvé konfrontování s obsahem toho scénáře a vlastně tam nastalo takovej zádrhel, že vlastně najednou si všichni uvědomili, že aha, tohle se chystá točit, že tohle asi není úplně v pořádku, se tam začalo jako nějak šepkat a pak mě jako konfrontovali i s tím, že tenhle film jednoduše nelze pustit do výroby. A já si říkám, že proč, že vždyť
jsme to psali jako tak, aby to bylo co nejvíc jako v pořádku, snažili jsme se být jako etický, morálně v pořádku a tak, a dokonce je tady storyboard, který ukazuje to, co je napsáno, jak by to bylo znázorněno, a stejně tam prostě bylo razantní jako postoj, že ne, ať napíšu něco jiného, že ať natočím něco jiného. A já si říkám, že řekl jsem si teda, že tohle není možný, že mi je zamítnuta téma a s tím, že by to mohlo ohrozit jméno školy. Tak si říkám, že OK, možná ta téma je velice kontroverzní, ale v žádném případě se mi nezdálo, že kdyby byla zpracovaná jako korektně a eticky a morálně v pořádku, že by mohla ohrozovat jméno školy. Tak jsem se spojil taky s právníkem, který mi udělal vlastně právnický posudek na scénář i na storyboard, taky s panem sexologem a s psychiatrem, který mi taky udělal posudek na scénář a i na storyboard. A vlastně, když jsem tyhle posudky vlastně předložil na FAMU, tak vlastně až teprve pak mi bylo povoleno za určitých podmínek, ještě interních, vlastně tenhle film realizovat. Pak musela být jako velice úzká spolupráce s rodiči, co jsme samozřejmě taky měli v plánu od začátku. Čili taky s rodičemi dětských herců jsme komunikovali velice dlouho a často a do hloubky. A řeknu, že bylo to teda velice zvláštní zavolat rodičům těch dětských herců, že hele, podívejte se, teď se s váma o něčem potřebuji bavit, mám pro vás jako nabídku, nebo teda pro vašeho syna, a je to takové velice zvláštní. No a tak já jsem vlastně pak jako navštívil rodiče, bavili jsme se hodně dlouho taky s klukama a víte, všechno je to jenom o tom, jak to řeknete, protože kdybych tam začal jako nějak jako hororově říkat, že tady budeme točit nějaký jako nevím co, tak určitě mám za to, že by se ty lidi lekli a určitě by do toho nešli, ale víte, já si myslím, že i ta komunikace, že to je hlavně o komunikaci. A možná kdybych třeba i já, nebo já nevím, kdyby jsme spolu komunikovali možná trošku lépe a víc do hloubky i na škole v rámci ty předprodukce, tak by tyhle ty problémy a ty zádrhely nevznikly. Thank you.